No tak tam dáš 5, tady to jdeš na státovku, rozhulíš to a uvidíme, kolik to bude maximálka. OK. Kubo, jaký zážitek? Jak tohle bylo brutální. Jednou mě trenér vezl bávu M140C, nějaký stage 2, v tom byl asi 470 koní. Totálně vykuchaný, udělal s tím launch control a při tom launch controlu se mi tak jako zatřásla hlava. Rozdělo se mi to nestalo a přesně s tím, jak jsem to nečekal, dal jsem tam tu 5 nejsilnější, tak tohle se přesně stalo. To je masakr, byl jsem z toho úplně v prdeli, je to úplně libový. Každý se zatím otočí, každý, fakt. To je přesně, a to je druhá věc, a jsem tě chtěl zeptat. Jak ses cítil, jako když na téhle koloběžce jedeš, jo, a když vidíš ty lidi, jak se otáčejí, a že se otáčí úplně každý? Máš pocit, že jsi jel v lambu třeba, nebo takovýho.